Shit, shit! Zase minimálně 2 metry, jo, prostě bez kluzu, ty vole, hrozný drase. A prostě udržíš to, držíš to, vole. To je dobře. Je to tota, pojď, a je prostě, tady vidíte, proč je Jensen naprostá špička. A já čekám, že toho kokana, doufám, že toho kokana uvidíme ještě jednou, protože způsob, jakým on ho dokáže prolet, přesně, je naprosto morbý. Přesně, hrozná uchylárna, brutální rychlosti. A Mike Jensen a jeho prostě styl. A je něco nevídaného, naprosto popírá veškeré fyzikální zákony. Dívejte se, jak je ta rozeta nízko nad zemí. Myslím, jo, to je strašný náklon, to je, já nevím, třeba 30-40 stupňů. Vypetač okolo tribun, okolo ohrazení. Jo, ještě náskok do dalšího triku z toho. To je nakryj, to bude. Hodně se vidí. A vůbec se s tím nepere. Ahoj, až se nedá stánky, tak je to. Ještě, ty vole, na 5 metry. Jde. To je prase, ty vole. Pojď, ještě minuta, pán sežím k tomu. Pojď, ještě, ale šitej. Poslední finále jízdy, Czech Stunt, posledního ročníku, já vás vůbec neslyším! Dvakrát odmítnu to. 30 vteřin. Teď to jde. Otočka po přední. 690 stupňů znám a přes řídítka. Deset sekund. Pojď, ty nejbody. Tyny, tři, dva, jedna. Jo! Chtěl jsem ho porazit, ale byl to jen sen. Tak no, my si počkáme na bonus trik, na ten se moc těšíme. Na kolenou prosíme, Michael. Ale za to mojemu nepokojem ten přerek, si myslím, že to bude něco jiného. Jo, bonus trik, speciálně upravená nádrž, do které si vytesal dva gripy. Oproti sériové motorce nikdo jiný tohle nemá. Jak se tam do toho posadí, jak jafne to nádrž? Drží se nádrž, je? Ta rotuje. Jo, šiši! Jo, ale prostě má něco, díky! Dej tomu! Pořádně ho pozdravte, dravce z Dánska. Zasloužím si váš obdiv, váš potlesk. Tohle je prostě neskutečný zabiják. A my jsme moc rádi, že ho tady máme i letos. A stople jsou rávodnější. Díky moc, to byl Majence, poslední člověk, kterého jsme dnes mohli vidět. Letošní roční.